Tady jsou správný děvčata. Co je ti? Já jsem smutný. Proč? Já bych si chtěl tadyhle udělat čestnou známost. Já ani pořádně nevím, jak vlastně vypadá. Počkej, to je docela snadný. Slečno, prosím. Dejte mi tamhle tu láhev vína. Kterou? Tady tu? Ne, tamhle tu s tou červenou zátkou. Prosím. Tak co? Jaká je? Ohromná.